Ber to tak. Miliony galaxií se stovkama milionů hvězd a tečka na jedný z nich, to jsme my. Jenom záblesk vesmíru. Jo, ten fízl, ty, já. Kdo si toho všimne? Seš ty normální? Proč? Kdyby ti někdo dal k hlavě zbraň a řekl ti, pověz mi, co se děje v hlavě tady tomu chlapovi, nebo tě hned zabiju. Co ho vede, co si myslí, to bys nedokázal, to by tě museli odrovnat hned, protože ty nemáš potuchy, co si druhý myslej. Já bych totiž řekl, že seš mrzák. Co jsi zač? Jeden z těch, co vyrostli v ústavech? Máš svědomí? A ještě ty ostatní běžné věci, co v sobě normální lidi mívají? Ach jo. Proč jsi mě vlastně nezabil? Ze všech taxíkářů potkám Freuda kříženýho doktorkou Rutovou. Tak odpověz mi. Koukni na sebe. Ubrousky, čistý taxík, někdy vlastní firma. Kolik jsi našetřil? Do toho ti nic není. Někdy si splním sen. Jednou se zbudíš a zjistíš, že se nic nestalo. Že je všechno úplně jinak. Už to nestihneš, protože jsi starý. Nestalo se to a nestane, protože si ten sen nechtěl nikdy zrealizovat. Zasuneš to do paměti, pak na to zapomeneš ve sklápěcím křesle do konce života hypnotizován každodenní televizní zábavou. Ty mi nevyprávěj o vraždě. Přitom stačilo složit zálohu na auto. Nebo ta holka, určitě ji ani nezavoláš. Proč do hajzlu ještě řídíš toho taxíka?